Čau, ještě před začátkem tohle videa bych tě poprosil, aby se like, odběr a jestli chceš nějaký ten gift, tak určitě napiš do komentáře tvůj nick, nezapomeň o tom říct kamarádům, ať se taky zapojí. To je všechno a užij si video. Takže nějakou dobu jsem to nehrál, protože mě to nebavilo, ale teďka jsem to zkusil znovu zapnout. A jediné co tak vím, že to je nějaký Star Wars update, takže se jdeme na to kouknout. A jsou tady questy Star Wars, zbraně Star Wars, to je Star Wars, potom jsou tady nový skiny a jdem se kouknout ještě do shopu teda, co tady je. Wow. Počkejme se na to. Já jakože dostal pěkný skin. Ano, to výbaky. Jo, prostě jsou to nějaký Star Wars věci, no, to je jedno, tak jdem se kouknout do hry. No tak ano, tak se kouknout, co si tady pro nás Fortnite připravil. A doufám, že to bude zajímavý. Tady hnedka něco vidím pode mnou, takže tam asi hnedka padnu. A uvidím, co tam bude. Co to je? Yep. To jsou ty boči jak OP. Co to je? Pohoda, to byl bot. Ale můj největší nepřítel je Darth Vader. A jestli mě teďka zabije, tak už k němu nepadám. A, to je borat. To je bot. Juice. Už vyhám si nějak šinama. Tak neušlám. Vykopat tyhle tragédy. Hej bro, jsi mega tragéd. Let's go. Oh, nevěřím, že jsme ho podařilo zabít. Takže potřebuji se rozhodnout, co si vezmu. Určitě vyzkouším lightsaber. Je furt stejný. Asi jakože bude furt stejný. Jo. Tohle bylo OP? Ne, tohle fakt rozhodně bylo OP, ale tohle bylo OP. Yes, tak to beru 100%. A to je asi nějak tak všechno, co chci z tohohle Star Wars eventu. Dáme rovnou challenge, ne? Že budeme moc hrát tyhle zbraně, takže já místo shotgun neberu tuto. Je tady někdo? Ne, taky se nám otevřeme bunker a nemůžeme asi na to dát ani žádný attachmenty, protože to na tu zbraní nemá takový ty kolonky na ty attachmenty. Co tady dělá ta kartička? Počkej. On není otevřený trezor. Tam se fajtí, že tam se taky půjdeme kouknout, ale jako první naštíme trezůrek. Jo, super, ale to hrát nemůžem, takže tuhle pumpičku tady nechám. No jasně, že to nedělám nerad. Oni to sem. Zastavím toho pohoda. A jestli jste stihli Apaglider, protože já jsem ho nestihl, protože jsem to nehrál a nechtěl jsem to hrát, takže ho nemám, což teď mě to mrzí, ale doufám, že vy ho máte aspoň. Je tam.
Wow. To chce. Tak tohle je dobrý. Nice kill. Tamam. One tap. Nevadí, příště to vyjde, kámo. A tady se tu co pere. Mega dobrá zbraň. Já má to. My jsme se zabili navzájem, ne. To je ono to, že jsme hráli online Star Wars zbraně, tak to nebylo vůbec špatný. Hej, ale ta kůž je docela OP, jak ještě bouchá vždycky, když to jakože chargenete a vystřelíte, jak to bouchne, což je mega OP. Wow. Takže ale bavilo mě to s tím. Bylo to dobrý. Tak jo, to je pro dnešní video všechno, jestli se vám to líbilo, tak nezapomeňte dát like, odběr a my se vidíme u dalšího videa. Zdar.